Čau lidi, si dám dalším videu. Dneska jsem tady s bráchou. Ale já Pozdrav. Já kečupový challenge nebudu, protože jsem neúcný, čau. Takže Ketchup já bych se challenge? tady poblila, cenzury nebudu. Tak dej aspoň jeden takhle se napít. No takže challenge na tom, že musím vypít hodně ketchup, co nejvíc ketchup. Tak jdeme na to. Tak čau. Au, sakra. Jo, to mi. Žobe. Ketchup, ale... Počkej, já se pobliju. Takže... Počkejte chvilku. A co ještě? Hele, mohl bys dělat 3 challenge. Že by byly jakoby 3. A jaký? Musím, takže teďka je druhá challenge. 2. Nebo 4. Přines ty, prosím tě, Nesquik. Nějak ty cereálie. Víš, jak máme ty starý? Ty bys mohl udělat. Ne, se pobliju. Přines ty Nesquik. Z Nesquiku, ne? Jo, ty to taky ženeš. Nesquiku. Uhní, to jsem Ale já štěpí, debil. Nesquik ne. Já jsem na hlavní kameře. Přines Nesquik. Please. No takže jsem zpátky. Teďka musím... Pohlíku vás! Nesquik ti nedám. Debil. Tak pověřenostný pičo. Ale půjdeš se mnou. Ne. Já kopy strát neumím. Na challenge. Au. Já challenge o tom, že musím tyhle ty hnusňáký hovna. No, žalek do hubí. Přines mi prosím tě kyblík. Ne. Já nechci vidět, jak se poběž. Jak vidíte, to jsem já. Ale část challenge se nám povedla. Jestli se vám video líbilo, zanechte like. Ne, ještě jeden challenge, ne? A to se mi vypne, tyhle. Ne, 2 stačí. Like, napište komentář, jestli chcete další challenge. A čau. Já se učím a čau!